oděšení a ten právě odešel. To je mi právě hod, milý panoši. Nepojď, nejdu kvůli císaři. Nejdeš kvůli topi. Jsi šílený, proč kvůli mě? Nad přede mnou ty tajnosti. Panoši, ty nejsi, co se zdá. No, to je násilí, nebo ne? Budu platit, pamatuj na hněv císařův. Jo, ten je na modlitbách. Muž, ty přede mnou takhle přeci neustupoval. Dej mi polívek a já potom uznám, že nejsi dívko. Šílíš, pane, ještě padl po druhý. A jestli budeš naléhat, budu křičeti, budu volati. Polibení, nebo budu volati já? Já dobře vím, že jsi štívkou, stopoval jsem tě od lesa k hradu. Mě neutečeš a neoblastneš mě jako cizí. Zpátky ty smělče. Tak, takhle se mnou ty hovory chceš. Tak tedy, dobrá. Takhle si těžce zklamal. Král jeruzalemský a cyperský. A věř, a ten tě strestá. Tak se mu odměňuje za jeho pohostinnost. Počkej, ty krásná zmiňa, chce je vše vysvětleno. Pan arcibiskup tě doprovodí, abys viděl lesk českých drahokamů v záři světa. Tohle nebylo náhodou. Král cyperský byl v rozpadu. Ten měl jistě jiné úmysly. Páže se rtil. Měnil se mu hlas. Ten mi byl velmi známý. Postav, vytáhni obličeje. Můj bože, mě se rozetí. Máme meč jako prk. Kdo to umí v celé zemi? Jedině císařovna. A je to ona. Přišla sem, protože věděla, jak milá by mi teď byla jí přítom. Však pážete se vyptá a bude dál hrát svou hru. Vyhrát s ním. Ale klamuli se? No což, uvidíme. Pojď se, hochu, a přistupíš. No, ještě blíž. Tedy toto je tvá první služba na stráži? Ano, císařská milosti. Dobrá, tedy posaď se a nalej vína. Sobě i mě. Nechce se mi spát. Nemohu sedět, když můj vladař stojí a vína nepije. Dobrá, sednu tedy též. Ale co slyším, to se nesrovnává s tou statečností. Lámeš meč jako třísky a vína bys nepil. Proto si to tvůj král přeje. Tak tedy na zdraví toho, koho milujeme. Dámě, na zdraví toho, koho milujeme. Ale já nemiluji a nemohu tedy pít. No tak snad máš někoho rád, nebo snad ne? To třeba mě. Svého král. Mě také nemiluješ. Svého krále miluji nade všecko. Hezky si to řekl, hochu.